Takže ahoj, Covers for Lovers vás zdraví z Pece pod Sněžkou. Máme za sebou festival Pecka Fest. A příští týden v Říčanech další křest naší nový desky Dobrý zprávy, takže zdarec. A je tady sníh a ten je mokrý. Víte, co to bude na zvláštní věc? Pustíme tady naši CDčku Dobrý zprávy společně s vámi. Vybereme hosta někoho z vás. Vybereme i celebritu okolí místního. Která si myslím, je tady úplně jasná, že jo? Větko, prosím tě, pojď sem k nám. Takže my už vlastně dva jsme a já mám ještě takový nápad, co kdybychom sem vzali ještě nějakou ženskou, ne? To je taková přesila chlapů, takže holky, pojďte když tak sem k nám taky. Takže už je nás tady dost, už je to skoro jedna jedna, když tak koukám na vás a sem, tak tohle, což je super, to je někdy nespravedlivý. A Míro, ještě si šetři, nechtěl by si něco říct? Míra, nemůže mluvit. Jsme domluvený s Mirkem, že bude mít teďkon dlouhý monolog, on si to připravoval. Včera do rána, teda pokud neusne, protože... Ale tady už se ctí, Ne, tak chtěte, ať si to žije svým životem, no. Takže byla šťastná této kapele, takže kdo se dá šáňou? Já! Ově! Don't you want to?